těším se na podzim, až budu Ahoj, jmenuji se Naďa a vítám vás u dalšího videa. Tak trošku tenhle týden dělám zmatek, že vlastně předešlé video bylo místo v neděli v pondělí a dnešní video je místo středy ve čtvrtek, moc se omlouvám, ale mám dovču a nějakým způsobem to mám rozházený, ale slibuju vám, že od neděle, což bude teďka neděle za pár dnů, už to bude zpátky ve starých kolejích, videa budou v neděli a ve středu. Dnešní video, jak již prostě zvykem, začátkem měsíce, je knižní bookhaul. Jako celý měsíc, nebo celý měsíc mi přišlo, že zase tak tolik jako knih jsem si nekoupila. Ve finále jich mám 10, ani vám to vlastně neukážu všechny v záběru, protože dvě knižky z toho jsou moc těžký a já si myslím, že bych to neunesla. Každopádně tyto knížky, které mám tento měsíc nové, tak já jsem z nich úplně naprosto nadšená. Z některých tak moc, až je to těžké popsat. Takže doufám, že si toto video užijete se mnou a jdeme na to. Prvním přírůstkem v mé knihovně je Thomas Hardy a jeho Daleko od lučecího davu. Je to vlastně jeden z nejznámějších viktoriánských románů, románu o lásce z viktoriánské Anglie samozřejmě. Myslím, že teďka v kinech dokonce i dávají filmovou adaptaci tohoto románu, samozřejmě na ní nepůjdu předtím, než to přečtu, ale hodlám se do toho pustit co nejdřív, protože tato knížka patří do měsíčního book clubu, tady toho měsíce, takže moc na ní těším, hned jak dočtu tu, co čtu teďka, tak se vrhnu na Daleko od lučecího davu a moc se na ní těším. Dalším mým přírůstkem je Jess Walter a jeho Nádherné trosky. Upřímně řečeno, s touto knihou je to vlastně román a o čem, jak se nevím. Zaprvé, protože ta anotace k tomu je moc dlouhá, nechci si mi ji číst a nechci si to kazit. Za druhý, mně se ta kniha líbila. Za prvé, obalem, mně to přijde takový hrozně útulný obal. Za druhý, já jsem vlastně o tady ty knížce vyprávila jedna ruská booktuberka, že tato kniha je úplně fantastická a že vlastně má svoji atmosféru hrozně kouzelnou. A kvůli tomu jsem si ji koupila, takže doufám, že se k ní co nejdřív dostanu a byla teda poslední výtisk v knihkupectví, kterým jsem ji kupovala, takže ta tam koukala na mě a mávala a byl to prostě osud, takže ji mám doma. Mým dalším přírůstkem jsou Květy z půdy, teďka všude furt všichni booktubeři ji čtou a já jsem se do toho pustila taky, mám doma první díl, hned co nejdřív, co dočtu teďka knihy, co mám v plánu, tak se do ní pustím, protože jsem na ní moc vědavá, protože slyším sami pozitivní věci na ní, takže mám ji tady, hodlám, pokud vlastně já mám jenom ten první díl, ty Květy z půdy, samozřejmě pokud se mi tato kniha bude líbit, tak koupím i celou sérii, takže vlastně jsem podlehla tady tomu davovému šílenství a taky jsem si ji pořídila. Další kniha je Kurt Vonnegut a jeho Jatka číslo 5. Dlouhou dobu se těším na tuto knihu, až ji budu mít u sebe. Nečetla jsem ji bohužel, ale je to záležitost asi 2 hodin, bych řekla. Takže moc se na ní těším. Tady má takový krátký kapitoly, nebo nejsou to kapitoly, jsou to nějaké určité odstavce. Každý odstavec vypovídá o něčem jiným. Moc se na ní těším a mně se líbilo i to vydání. Já mám ráda paperbacky, takže jsem to nemohla ustát. Dalším mým přírůstkem je Cassandra Clare a její Clockwork Angel. Vlastně její série byla jedna z nejznámějších, což byla Smrticí nástroje. A tato její další její trilogie, Infernal Devices, nemůžu ji sejít na češtině, protože do češtiny zatím přeložena bohužel není, myslím, že by měla být na podzim, samozřejmě až bude v češtině, tak si ji hned koupím, ale nemohla jsem to vydržet a musela jsem si ji koupit v angličtině a myslím, že mám za sebou první kapitolu a pak jsem ji musela odložit, protože mi do toho vstoupily temné kouty
ale hned se na ní potom vrhnu a čte se docela jednoduše, tak pokud jak si ovládáte trošku angličtinu nebo trošku víc, tak rozhodně, rozhodně to nebude problém si ji přečíst. Ale v Luxoru se prodávají další dva díly, což jsou Clockwork Prince a Clockwork Princess, tak se na ně moc těším a obávám se, že budu muset přečíst v angličtině, protože bohužel v češtině budou až na podzim a to je moc dlouhá doba. Další dvě knihy jsem sehnala v levných knihách, což je Behemoth a Goliáš od Scotta Westerfielda. Mně se vlastně líbilo námět ty knihy, což je vlastně o dívce, která slouží v anglickém letectvu, jestli se nemýlím, převlečena za chlapce a prostě dějí se tam různě fantastické věci a tak dále. Sehnala jsem dva díly a zjistila jsem, že myslím, že mám první a třetí tak nějak a druhý samozřejmě v hlavních knihách nebyl, takže musím ještě dokoupit ten druhý. Je to extrémně těžký, jsou to extrémně těžké knihy. Takže proto jsem vám nemohla ukázat celý bohol teďka v záběru, protože jsem sotva držím tady ty dvě. A ty knihy jsou hrozně krásné, mají takovej prostě, mají, jsou krásně graficky zpracovaný, mají i nějaké obrázky, což mě, já teda upřímně mám ráda obrázky v knihách, nevím, mě to hrozně tak jakoby jako navodí takovou zvláštní atmosféru. Takže doufám, že se do nich pustím co nejdřív, ale až asi seženu tu i ten druhý díl, ať mi takhle hezky stojí v knihovně. Kdybyste věděli, kde se ten díl druhý prodává, nebo kdyby ho mohla sehnat ne za úplně plnou cenu, protože by to bylo škoda, tak mi prosím pište do komentářů, budu jedině hrozně ráda. Dalším mým přírůstkem je Henry Miller a jeho Obratník Kozoroha, je to jedno z jeho nejznámějších děl. Sehnala jsem ho v antikvariátu a je to kniha z roku 92 a mám pocit, jako kdyby na ní vůbec nikdo nešel. Tohle mě teda úplně fascinovalo a musela jsem si ji koupit, stála asi nějakých 140 korun. Ale ta kniha na to, že je skoro stejně stará jako já, tak je absolutně nová. Je to z edice časopisu Reflex a je to úplně boží. Henryho Millera mám moc ráda a jsem vlastně nadšená, že mám další jeho dílo ve své knihovničce. Jako natáčet v tomto vedru nechceš. No a poslední dvě knihy, nebo respektive to jsou grafické romány a já jsem z nich absolutně, absolutně nadšená. Je Frankenstein a Hrábě Monte Cristo, ale je to v grafickém zpracování. Je to grafický román a neboli komiksové zpracování známých románů, je to od nakladatelství Grada. A je to Frankenstein, vlastně klasická literatura od Mary Shelleyové a je to prostě komiks. Je to tak boží, já jsem teďka byla v táboře na dovolený a viděla jsem to tam v knihkupectví, já jsem to tam nemohla nechat. To prostě nešlo, to je tak úplně božský, já si myslím, že pro děti, které nechtějí číst klasiku, tohle je úplně nejlepší, co pro děti. Já jsem tam stála a nevěděla jsem, kterou si knihu mám vzít, protože tohle je úplně, nebo který komik se mám koupit, protože je to úplně boží. To zpracování je úplně neuvěřitelně krásný a ten příběh je prostě ten příběh je linie dodržená jako v klasickém románu a mně to přijde naprosto božský. Taky jsem si koupila Hrabě Monte Cristo od Alexandra Duma. A taky úplně nádherný grafický zpracování. Hrozně se těším, až polivě vedra, až budu moci sednout někde venku na zahradu, dát si k tomu nějaký čajík a úplně se do toho pustit, protože normálně se do toho klepu objímala jsem se s tady těma dvěma komiksama asi 2 dny, což asi zní hrozně divně, ale ono, když prostě tohle je úplně extrémně boží. A samozřejmě jsem vygooglila další tady ty komiksy od nakladatelství Grada a mají toho hrozně moc, mají třeba velkou pardon, mají Bílou velrybu, Robinsona Crusoe, 2000 míl pod mořem, Cesta do středu země, prostě úplně spoustu tady těch komiksových zpracování a dala jsem si cíl, že asi si je, asi je vlastně jako by koupím skoro všechny, protože tohle je úplně luxusní a myslím si, že jen tak jako dvěma to u mě bohužel asi neskončí. Moc vám děkuji, že jste dneska byli se mnou. Doufám, že jste si to video užili. Já jsem tady úplně splavená. Myslím, že mám asi více než 40 stupňů v pokoji. Toto počasí je hrozný a pořád se vám na to stěžuju, ale fakt ho nemám ráda a těším se na podzim.
až budu vlastně moc tady natáčet úplně v klidu a pít k tomu kafe a ne vodu z mrazáku, protože jinak se nedá existovat. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě mi dávejte palečky nahoru, anebo mi pište komentáře dolů. Pokud jste z těch knížek něco četli, tak rozhodně ráda uslyším váš názor na ně. Mějte se krásně, odpočívejte a užívejte si léta, pokud někdo má rád tady to skvělé počasí. Pa, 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 pa.